Krásné páteční odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, drazí slované, moc vás tady i s Artíkem vítáme. <laughs> vítáme u vašeho nejoblíbenějšího pořadu na kávě s Vojtěchem. Přátelé, pevně věřím, že máte časy udělat dobrou kávu a že se společně zamyslíme nad tématy, která vás zajímají a nebo také trápí. Dobrou chuť, vážení přátelé. Tak, dneska je to úplně jasné. Vždycky ten pátek, sobotu dávám témata taková volnější, více k zamyšlení a většinou jich teda dávám více. Dneska to nebude žádná výjimka. Došlo bohužel na má slova. Zpráva dne bezkonkurenčně je to, že Dominik Hašek půjde do Senátu. Přesně jak jsem říkal, v Praze za TOP 09 nebo za Spolu, to se ještě jako rozmyslí, jak to bude. Každopádně, přátelé, věřte tomu, když se podíváme na to rozložení těch sil, tak on se tam dostane. To je prostě pro mě úplná hrůza, ale je třeba s tím počítat. Takže další prostě zbytečná instituce, která u nás je, a odklad úplně nepotřebných lidí čest výjimkám je Senát. Senát má být pojistkou demokracie, proto byl také založen, a teď myslím, že to bylo v roce 1996, že tak mě někdo opravte. Každopádně já se domnívám, ne, já jsem o tom bytostně přesvědčen, že tak malá země, jako je Česká republika, Senát vůbec nepotřebuje a že jsou to úplně zbytečně vyhozené miliardy do vzduchu, protože ti senátoři někteří tam vůbec ani nechodí. Pomohl vám někdy nějaký senátor nebo senátorka? Napište mi to tady do komentářů. Nemůže nic udělat podle mě. Jo, to jako už jenom z toho titulu senátu jde o čestnou funkci. Vždycky tomu tak v minulosti bylo. U všech zřízení, když si vzpomeneme třeba na Řím, tak senátoři měli vlastně poradní hlasy s tím, že teda měli vést v úvozovkách republiku, ale nebylo tomu tak, ti císaři chtěli tu dominanci vždycky stáhnout na sebe a chtěli, aby hráli oni prim a ten senát často přehlíželi. Ale v té době ještě to mělo alespoň nějakou váhu. Ti lidé byli vážení a ne vždycky se s tím pojí peníze také, přátelé. Většinou moc, to jo, vliv a tak. Ale peníze, peníze u toho ne vždycky byly. Ovšem dneska je to opravdu jenom o penězích. Dominik Hašek, co tam jako chce dělat, za co tam chce vystupovat. Jeho jediným programem je antirusko. Ten žádný jiný program nemá. Ten se úplně prostě pomát ale spomně to tak přijde, ten člověk je podle mého názoru nemocný, jo? takže ten by potřeboval při nejmenším změnit prášky nebo lékaře, nejlépe obojí, protože to, co předvádí, oni ho pořád pouštějí do médií a nechápu, proč ten člověk dostává tolik prostoru a k čemu tady je. To mě jako vůbec prostě není jasné absolutně. Jo? Pro mě je to úplně nepochopitelná věc, proč tady tenhle ten člověk je úplně jako zbytečný. Prostě v politice nemá určitě co dělat. Tak, malá technická chyba, jsem zpátky. Jo, takže přátelé, myslíte si, že je tady jako k něčemu takový člověk, co tam bude dělat, koho jako bude zastupovat. Bude zastupovat ty Ukrajince nové, kteří už budou občané v té době třeba, nebo jako já nevím, jaký tam bude jeho účel, teď to je naprosto šílený ho poslouchat. To, nedává ani hlavu, ani patu. Na to se pojí další téma. Česká republika je jediná, která nezákonně zabavila majetek Rusům, který zabavit nemohla a dala na sankční seznam společnosti, které tam z mezinárodního hlediska, pardon, vůbec být nesmí. Tak jako, o čem tady, tady ti lidé jako chtějí, chtějí rozhodovat, co tady chtějí dělat? Vůbenči, ano, Bubenči to patřilo pod vlastně tu ruskou školu a to absolutně prostě bylo jasné, a my jsme se tady o tom bavili, že já jsem vůbec nechápal, jak tady to můžou prostě zabavit, ty ubytovny a podobně. Teď se ukázalo, že to skutečně udělali špatně. Jo? Tak to se tady k tomu poměrně dost váže, protože to s tím má obrovskou souvislost. To je to vyvolávání ksenofobie, to je normální vyvolávání ksenofobie vůči národu. Já jsem neviděl tak obrovskou nenávist vůči Rusům, jako tady předvádí naše vláda a všichni vládní představitelé. A že to dělá zrovna třeba admirální generál, který jako žil z Ruska, mírnou část svého života. Teď Rusko bylo jeho zaměstnavatelem v podstatě. Takže Tohle jsou pro mě úplně nepochopitelné věci a mě by zajímalo, jak na tady to koukáte vy, protože to považuji za velmi důležité, abychom o těle těch věcech diskutovali. Kam to jako až zajde, co ještě chtějí udělat, koho ještě chtějí zlikvidovat, proč, jaký to má význam, komu, komu to prospěje, když bych dal takovouhle otázku. Komu tohle to prospěje, přátelé? No nám určitě ne, nám to jedině může uškodit. Další téma, které je velice důležité a s tím letím teda absolutně nesouvisí, tak je prohlášení pana Tykače o tom, že do 12 měsíců zavře své podniky na severu Čech na Mostecku. Já tuším, že tam má dvě fabriky a potom ještě k tomu nějaké doly a přidružené záležitosti. Napřímo jde o 3000 míst. Tady říkají ti podnikatele, všimněte si toho, jo? alarmují, že Budou propouštět, že půjdou někam jinam, že tady budou končit. Tady máme liberty. Jasný příklad. K tomu teď bude Mostecká uhelná, potom budou ještě další podniky. Tady se prostě bavíme o desítkách tisících zaměstnancích, kteří budou bez práce. A to je jenom jedna část toho problému. Druhá část toho problému je že tykač pokrývá 15% spotřeby elektrické energie České republiky. Čím ho nahradí? A to pozor, to za normálních okolností. Ve chvíli, kdy jsou odstavené jaderné elektrárny, tak ten podíl stoupá. Když se podíváte na poměr stupních nákladů, tak jedna z největších položek, ne největší, je emisní povolenka, největší podvod a zloděj na Evropské unie, co vůbec kdy mohli vymyslet. Ten obchod je plus minus nějakých 56 euro, to je úplně jako neuvěřitelná částka. A teď já nevím, jestli to je za megawatt hodinu, to se tak velký odborník nejsem, ale prostě, když se podíváte na ten součet z toho, tak ta výroba, <coughs> pardon, výroba na kilovat hodinu, je myslím 15 halířů, jo. to je úplně prostě směšná částka vedle toho. Přitom tam by člověk očekával, že to bude daleko vyšší. Jo. Takže to je řízená likvidace energetiky v České republice. A vzhledem k tomu, že jsme nedostavili jádro, nic jsme neudělali jako za ta léta proto, abychom na něco takového byli připraveni, podívejme se do Německa. Co to udělalo s Německem? byla průmyslová velmoc, dneska je v recesi, oni tady pořád říkají, jako, že se potácí na hraně recese, ne, nesmysl, jsou v recesi, jsou vyřízený, normální Němci jsou úplně vyřízený. Jo. A to všechno je jenom kvůli nějakému Green Dealu a přesvědčení teologickému, protože to vůbec není otázka ekologie, tohle je náboženství, to, co oni předváží, předvádí, a ještě navíc fundamentalismus. To je prostě šílenýho něco. A odskáčeme to my všichni. A Tady jako někdo z těch politiků pohodá, je jim to jedno, jako, lidi o nic nejde, ne? No, k se propustí nějaký lidi, no, nebudeme mít energii, ale on to vyřeší soláry a tohle lidi, my nemáme dokončenou pořádně ani plinifikaci. Jako tady se pořád poukazuje na to, že Rusové nemají plinifikaci dokončenou, ale my nemáme dokončenou taky. My jsme nepřišli na ty zdroje. Takže, co tady jako chtějí dělat? Podle mě ti politici do poslední chvíle věřili tomu, že to takhle nebude. Ale když se vyply ty poslední tři jaderné elektrárny v Německu, a konkrétně třeba ta v Bavorsku, která měla na starosti celý Michov, nejmodernější jaderná elektrárna na světě v podstatě, tak najednou zbystřili a zjistili, že ta situace je opravdu extrémně vážná a že s tím budou muset něco dělat. No ale to je pozdě. a takhle to tady se vším. Takže vidíte, že nakonec to možná souvisí s tím Dominikem Haškem. Protože totiž, přátelé, těm schopným politikům, kteří opravdu něco umí, tak těm se do vyšších pater politiky nechce. Protože největší oblíbenost mají starostové a hejtmani, kolem 67%, potom zastupitelstva krajů a obcí, kolem 62-63%, a zcela logicky těto lidé, jako tady vidí, že můžou něco ovlivnit. V poslanecké sněmovně, co tam můžete ovlivnit? Nic, jako jednotlivec, tam neovlivníte. V senátu taky nic neovlivníte. No, prezident, co ovlivní prezident? No tak maximálně jeho poradci, že? ale jinak tady jako Není, není kde brát v podstatě. Takže jako přátelé, my jsme se dostali do krize, které teda už nějakou dobu jsme, ale teď to všechno vyvěrá na povrch a budeme sklízet hořké plody toho, jakým způsobem se vlastně chováme, když to takhle vezmu, protože to s tím má také velkou souvislost. Takže přátelé, napište mi na to váš názor, jak to vidíte vy, já se budu moc těšit, popřeju vám, abyste měli krásný zbytek dne, aby se vám všem moc dařilo a brzy zase naviděnou.